Spolu s volbami do poslanecké sněmovny, tedy 8. a 9. října, v Dačicích proběhne i místní referendum, ve kterém obyvatelé města mohou rozhodnout o podobě křižovatky v dolní části Palackého náměstí. Volební lístky dostane každý občan, a to znamená oprávněný volič, dostane ho přímo v volební místnosti, protože do referenda může přijít opravdu jenom člověk starší 18 let a musí to mít trvalý pobyt v Dačicích a místních částech. Aby bylo referendum platné, musí k němu přijít minimálně 35% voličů. A pokud by mělo být i závazné, tak minimálně k jedné variantě se musí přihlásit 50% občanů a z toho těch musí tvořit 25% oprávněných voličů. Pokud závazné nebude, bude to opět na zastupitelstvu města, které se bude muset rozhodnout, ke které variantě se přikloní, jestli k průsečné nebo okružní křižovatce. Otázka v referendu zní, zda obyvatelé města při rekonstrukci dolní křižovatky na Palackého náměstí upřednostňují průsečnou křižovatku s chytrými semafory v provozu 24 hodin denně před okružní křižovatkou o průměru 26 metrů. Na volebním lístku je jednoznačně ukázáno a vyznačeno ano, ne, a do toho políčka se v tomto případě křížkuje, aby byl volební lístek platný. Ve chvíli, kdy člověk zaškrtne ano, to znamená, že upřednostňuje průsečnou křižovatku s chytrými semafory, pokud zaškrtne ne, tak upřednostňuje okružní křižovatku. Dačičtí mohou v referendu o podobě křižovatky hlasovat v pátek 8. října od 14 do 22 hodin, v sobotu 9. října pak od 8 do 14 hodin. Z Dačic Lucie Váchová. Thank you.